Slovácký verboník je sice mužský lidový tanec, ale učí se jej už i děti od útlého věku a také mládež. Rovněž mohou poté zúročit svou dřinu na regionálních soutěžních kolech. Letos padlo pořadatelství na obec Týnec. Něco málo k soutěži nám prozradil zástupce sboru lektorů a znalců slováckého verboníku při strážnickém ústavu a moderátor akce pan Jaroslav Švach. Jaká akce se dnes tady koná a kdo je pořadatelem? Tak dnes je to 14. ročník přehlídky dětských verbířů z Podluží. Byl by už 16., ale 2 roky nám prostě narušil covid. Kolik účastníků dnes tančilo a zpívalo? Dnes je to tak polovička, kolik normálně míváme, protože soubory neskoušeli, takže máme celkem 9 účastníků. V kolika těch kategoriích soutěží? Soutěží ve 3 kategorii, do 9 let, od 12 do 13, od 13 do 15 let. Pořádající obec Týnec má také svou folklorní tradici. Jaký soubor má obec Týnec a jak folklor podporuje, nám popsala paní starostka Hana Zoubková. Týnec má folklorní kružek Pohárek. Jsme na něho velice pyšní, vedou ho naši týnečtí manželé. Pohárek je velmi známý tady v okolních obcích. U nás vystupuje každé předhodové zpívání nebo když je nějaká jiná kulturní akce, vystupuje v okolí, jezdí na různé zájezdy a všichni ho velice milují. Jsou tam děvčata, chlapci, veselí, taneční. Teďka je tam i, nebo vedou tam malé děti v tom Pohárku, takže těšíme se, že nám vyroste nová generace právě v duchu tohoto folkloru, protože je to opravdu překrásné. Podporujeme Zabrně hodí, podporujeme stárky a naši chasu, jak můžeme, to jsou velice vděční. Nebo když mají nějaký ples krovy, tak to podporujeme takto. Ve verbíře Podluží, když jsou tady, tak rádi tady přivítáme a dáváme jim zázemí a podporujeme nějakými dary nebo nějakými odměnami, morálně, psychicky, slovem a tady tímto zázemím. Jak říkám, rádi bychom, kdyby nám také nějaké ty děti vyrostly. A jak se to teda stalo, že se vlastně do kulturního domu v Týnci dostala dětská soutěž? Je něčím výjimečný? Ne, tak každá obec je výjimečná něčím, že jo, ale tady ta soutěž vlastně koluje po jednotlivých obcích regionu Podluží, takže teď Týnec je na řadě, náš kulturák je pěkný, lidem se tady líbí, takže proto se asi rozhodli pro naši obec a my se tady rádi přivítali. Porota byla složena z verbířů. Co všechno se hodnotí na soutěži dětského verbuňku a jak náročná je příprava na soutěž? Co všechno se na verbuňku hodnotí? Na verbuňku se hodnotí podle mě v těchto dětských kategoriích zejména celkový dojem z toho verbíře, ale hlavně se to hodnocení skládá se zpěvu nebo předzpěvu a válené části pomalé a rychlé části. Ale jak říkám, vesměs ten celkový dojem. Hraje v tom roli i kroj? Ano, i kroj se hodnotí, je to pravda. A opět je to zase takové trošku těžší v těchto dětských kategoriích, protože ne každý má třeba plný mládenecký kroj a já sám osobně si nejsem jistý, jestli je to správné ho nosit, takže je to vždycky takové hledání kompromisu. Co se ti na verbuňku líbí a jak často trénuješ? No, jako je to tradice, trénuju tak. No, ty poslední 2 týdny jsem trénoval tak každý den, protože mě rodiče k tomu vedli a líbí se mi ty cifry, protože už jsou k tomu vedený odmala. A jak to prostě vypadá, že se mi to líbí, tak. Máš radši zpěv nebo tanec? Radši tanec, protože ve zpěvu teď mutuju, takže to se mi moc nelíbí. Jak často trénuješ? No, hodněkrát. Třeba, když mi mamka poprvé dávali ty čižmy, tak já jsem verboval. A někdy u televize verbuju. Mladých verbířů není nikdy dost. Nad jejich nedostatkem si posteskli na více soutěžích. Pro všechny chlapce má předseda poroty jeden vzkaz. Rád bych vzkázal všem verbířům, jak mladým, tak starším, ať pořád na sobě pracují a nenechají se odradit třeba nějakým neúspěchem, protože ve výsledku je to stejně nakonec jenom zábava, díky které získají spoustu nových kamarádů.